Ahoj, jmenuji se Antonín, je mi 27 let, mám ženu a dvě děti. Za 3 roky mi bude 30 a jako knihovník to určitě oslavím ve velkým. Já jenom doufám, že se mi podaří splnit ten sen o tom cestování, když jsem si to vždycky přál. Kamarádi už teď mi posílají spoustu fotek a říkají mi, pojď s námi, když na to máš spoustu času, ale teď často se mi stává, že rodiče mi volají a ptají se mě, kdy bude třetí dítě a kdy nás konečně pozvete na tu vaši oslavu té svatby, když už jste spolu tak dlouho. A já si vlastně uvědomuji, že ne vždycky dělám to, co chci. Neberte mě špatně, já jsem si tu mateřskou užil jako chlap. Moje manželka pracovala, já jsem si doma užíval s dětmi, bylo to super. Ale já jsem vždycky chtěl kreslit a vlastně i cestovat a dělat lidem tu radost, že třeba je na Karlově mostě budu moct nakreslit a dát jim tu radost, že oni vlastně dojeli a dostali ode mě něco na památku, ale člověk stárne a já si nejsem jistý, jestli budu moct někdy udělat ten krok z té knihovny, kde vlastně ten den začíná tím, že si dám kafe, prolistuju si dluhy těch lidí, co zapomněli vrátit ty knížky. A vlastně potom už jdu pro děti do školy a udělám s nimi úkoly jak jinak, že jo. Pětky většinou děti nenosí, protože se s nimi učím já, takže to není možný, ale co já? Nezapomněl jsem náhodou na sebe. Já bych přece taky měl být ta osoba. Není přece nutnost mít ty děti 3. Samozřejmě člověk by se měl možná zamyslet i nad nimi, snažit se jim zajistit tu lepší budoucnost, ale já chci taky žít. Taky mi bude 27 rok. Z toho mám strach.